Znáte ten pocit, že strávíte celý den za počítačem, tvrdě jste pracovali, ale výsledky žádné? Digitální technologie vám mohou pomoci odhalit, jak jste tento čas skutečně strávili. Možná si myslíte, že jste opravdu pracovali, ale aplikace vám mohou ukázat, že jste ve skutečnosti strávili svůj čas hraním her, prohlížením úplně nesouvisejících stránek nebo čtením článků, přestože jste měli pocit, že opravdu celý den pracujete. V tomto případě bývá subjektivní hodnocení zcela zkreslené, zatímco digitální nástroje nám mohou pomoci zmapovat, co jsme doopravdy dělali, a data nám pak poskytnou pohled zcela přesný. K tomuto slouží například aplikace Rescue Time. Pokud se nebojíte podívat pravdě do očí, v podobě přehledných grafů a tabulek vám dokáže monitorovat, co přesně jste za celý den na počítači dělali. Zobrazuje naprosto každou aplikaci a stránku, kterou jste otevřeli a kolik času jste tam strávili, díky čemuž potom zjistíte, jak doopravdy váš produktivní den vypadal. Ale možná, že tohle není váš problém. Určitě jste už někdy přemýšleli nad tím, jaké jsou vaše osobní informace, jak je chránit, kdo všechno by je mohl využít nebo zneužít, co všechno je o vás každodenně zaznamenáváno. Každá SMS, kterou pošlete, každý e-mail, každý váš telefonát, ale také třeba to, kdy jdete s kým po ulici. To všechno je někde zaznamenáváno. Napadlo vás někdy, jak byste takováto data mohli využít vy sami, pokud byste je měli k dispozici? Dobrá zpráva je, že díky digitálním technologiím o sobě můžete zaznamenávat prakticky cokoliv vás napadne. Patrně i vy se zajímáte o to, jak žijete, nebo jak funguje vaše tělo. Data vám v tomto mohou být vítaným pomocníkem. Dříve byly přístroje pro různé typy pravidelných měření, dostupné pouze profesionálům, jejichž oboru se tato data týkala. Ovšem poté, co se díky rozvoji spotřebních technologií staly tyto zařízení dostupné pro každého, například prostřednictvím mobilních zařízení nebo specializovaných přístrojů, mohou tato data posloužit i vám. K čemu? Například k vyřešení některých problémů nebo k seberozvoji. Faktory, které můžeme měřit pomocí dat, tedy kvantifikovat, můžeme obecně rozdělit do 4 kategorií. První kategorii jsou materiální faktory. Materiálními faktory rozumíme například, kde se nacházíme, s kým, jaké věci používáme nebo vlastníme. Druhou kategorií jsou sociální faktory. Tyto faktory se zaměřují na interakce s ostatními lidmi. V online prostředí to může být třeba na Facebooku nebo Twitteru. Jsou to data o tom, jak se vzájemně už ty ovlivňují, jaká je jejich pozice, případně jaká je síla jejich vazeb. Třetí kategorií jsou psychologické faktory. Ty zahrnují data o postojích, zájmech, pocitech, osobních snech nebo cílech. Bývají zaznamenávány zpravidla pomocí deníků nebo soukromých blogů. Můžeme sem také zařadit aplikace, které sledují nálady a jejich změny. Poslední kategorií jsou faktory týkající se chování. Ty zahrnují jakékoliv akce vykonané v přímé či nepřímé reakci na okolí, ale také fyziologické parametry, jako je stav a chování vlastního těla nebo automatické činnosti, jako jsou například spánek a jeho délka nebo kvalita a dýchání a jeho frekvence. U všech těchto faktorů je samozřejmě důležitý také jejich kontext. Kontextuální informace doplňující primární data by měly odpovídat na otázky jako kdo, co, kde, kdy, proč a jak. Nebo alespoň na ty, které jsou pro měřený faktor podstatné. Proč takové věci ale vůbec dělat? Co o sobě víte? Určitě víc než kdokoliv jiný, ale přece jen. Data vám mohou odpovědět jen otázky, které jste si o sobě zatím nepoložili. Co kdybyste měli možnost dozvědět se o sobě něco nového? Pro někoho mohou být data o sobě zajímavá čistě jenom jako možnost udělat si představu o tom, jak doopravdy žije. Co přes den dělá, kolik času tím stráví, kterou část nějaká činnost zabere a snaží si tak udělat si daty reprezentovaný obraz svého každého dne. Někdo pouze shledává zábavným pravidelná měření a líbí se mu mít pravidelná data o sobě bez toho, aby je jakkoliv interpretoval. V tomto případě se mohou data stát formou určitého datového deníku bez zbytečných slov a záleží pouze na nás, jaké faktory do něj zahrneme a jaké ne. Mohou to být důležitá vstupní data, o která se můžete opřít v případě, že chcete na svém chování nebo ve svém životě něco změnit. Data nám umožní nalézt vzorce, které odhalí, jaký je váš denní režim, jakým činnostem se nejvíce věnujete nebo jak trávíte svůj volný čas. Toto samozřejmě můžeme zhodnotit čistě subjektivně a bez dat. Ta nám ovšem nabídnou zajímavý a neskreslený pohled, pokud s nimi umíme správně pracovat a interpretovat si je. Jedná se tedy o poměrně zajímavou formu sebepoznávání a objevování. Díky dlouhodobému sledování dat můžeme upravit svůj denní režim tak, abychom se cítili lépe. Ve chvíli, kdy učiníme konkrétní problém měřitelným, tedy číselně reprezentovatelným, můžeme sledovat, jak se tato čísla mění v čase, jaké faktory na něj mají vliv a podobně. Musíme se dát však pozor na to, abychom měřili opravdu ta správná čísla, která nás dovedou k cíli. Například data týkající se spánku nám mohou pomoci odhalit, jak bychom mohli řešit případné problémy, které se spánkem můžeme mít. Může jít o kvalitu nebo délku spánku a případným experimentováním potom zjistit, co má na náš spánek největší vliv. Jestli nám pomáhá více hodin klidné činnosti před spaním, nebo naopak fyzická aktivita, případně v kolik hodin se nám ráno nejlépe vstává.
Pro monitorování samotného průběhu spánku existuje česká aplikace Sleep as Android, která, jak již napovídá, je pro mobilní zařízení s operačním systémem Android, která pomocí senzorů v telefonu sleduje průběh vašeho spánku a ráno vám nabídne grafy, které vám zobrazí vaše spánkové fáze, cykly a nabídne vám, kdy ráno nejlépe vstávat, nebo naopak, kdy jít večer včas spát. Nejde ale jen o spánek. Pro měření sportovních aktivit existuje velké množství samostatných přístrojů, jako je například Nike Plus, nebo aplikace, jako je třeba Endomondo. Endomondo nabízí mobilní aplikaci, díky které můžete sledovat přímo během sportu například uraženou vzdálenost, pokud běháte nebo jezdíte na kole, počet spálených kalorií, jaké je vaše tempo a podobně. Následně před dvouboje rozhraní můžete zobrazit velké množství grafů, zobrazit si profil vaší trasy a podobně. Až se vrátíte domů, můžete zamířit třeba na web Daily Mile. Daily Mile je platforma určená pro amatérské sportovce, zejména pak běžce, kteří zde sdílejí své příběhy z tréninku s ostatními, popisují, jaká byla jejich trasa, jaký byl jejich výkon, kolik toho uběhli, kolik spálili kalorií, jaké bylo počasí a podobně. Díky tomu se zde mohou seznámit s ostatními běžci a zejména v České republice je zde poměrně silná komunita amatérských sportovců, kteří se zde seznámí a poté se scházejí za účelem společného tréninku. Možná znáte službu jménem Foursquare. Pokud někde jste, můžete v aplikaci označit, takzvaně se čeknout, kde se právě nacházíte, a dát tím svým přátelům najevo, kde zrovna jste. Kromě toho však máte také možnost zobrazit si v historii aplikace všechna místa, která jste již navštívili. Pokud navíc používáte nastavovou službu jménem Diary, můžete si na mapě interaktivně zobrazit všechna tato místa. Získáte tím díky tomu nejen přehled, kde jste právě byli minulý týden, kde jste naposled navštívili babičku, nebo jaké je nejvýchodnější či nejzápadnější místo, které jste navštívili, ale také budete mít zobrazená opravdu všechna místa, po kterých jste cestovali za poslední dobu. Pokud máte rádi hudbu, určitě už jste slyšeli o Last.fm. Jedná se o multiplatformní hudební analyzér, který sestavuje uživateli na základě jeho poslouchané hudby vlastní online meta knihovnu, díky které má přístup k tomu, co všechno poslouchal za poslední dobu. Stáhnete si do svého zařízení, typicky mobilního telefonu, počítače nebo iPodu, takzvaný Scrobler, což je software, který komunikuje s vaším hudebním přehrávačem a odesílá z něj data, jako je například název skladby, kterou právě posloucháte, její délka, album, ze kterého pochází a podobně. Díky tomu vám pak nabídne poměrně velké množství žebříčků toho, co jste poslouchali, jaké to byly skladby, interpreti, hudební žánry, můžete si zobrazit grafy a mimo jiné vám také nabídne podobnou hudbu, která by se vám mohla líbit. Když si spojíte data alespoň z několika jmenovaných aplikací, dává vám to poměrně slušný přehled o tom, co jste v poslední době dělali. Co na to říkáte? Data mohou být významnými pomocníky nejen při studiu, ale také ve vašem osobním životě a pomoct tak vašemu sebepoznání a seberozvoji. Stačí si pouze zvolit vlastní cíle a k nim správné nástroje. Pokud vás téma digitální sebekvantifikace zaujalo více, podívejte se na internetu na Quantify Self.